No, jedna z prvních věcí, kterou jsem o tobě jako věděl, je třeba, já jsem byl na Panťáku a že tady to máš solo. A Pantarej. No. Ty jsi musel vědět, že ten krok, i kdyby ti možná se ulomil jeden chyt nebo ti smekla noha, že prostě, že to prostě vylezeš tam. Pak až jsem zase po 20 letech říkal, ty ta máma, to, ona se to samozřejmě rozdělila nějakým odstupem, ale dnes mám děti, takže vím, že prostě úplně jako bláznoství nebo ne, tak úplně dobrý nápad. Oblast se jmenuje Matoušova skála, je to v podstatě nad vesnicí Křížany, čili z druhé strany Ještěckého hřebene, kdo zná prostě Liberec, nebo samozřejmě dominanta prostě Lužických hor, vrchol Ještědů prostě s hotelem, tak ten tady, kdyby nebyly stromy, tak je tadyhle vidět prostě kilometr nad náma, takže to je pro Liberáčáky kousek. Tenhle teda je určitě vyšší, já si dokonce myslím, že když v tom 93. jsme sem chodili, že se tady jezdilo autem jako tady v té spodní louce a tyhle ty stromy, které jsou dneska stromy 30-letý, tak opravdu to byly, že to víc koukalo jakoby z lesa ta skála, že nebyla zdaleka takhle jakoby zarostlá. A dva kluci, který vlastně jeden z nich leze do dneška, druhý teď je teda momentálně cyklista Karel Pavlů, ale možná kdyby šel na boudrový závody s náma, tak by nás zase vysek jako vždycky. A tak tyhle ty dva kluci, David Lambola zvaný Filtr a Karel Pavlů vlastně v tom 92., což byla taky taková ta mladá nastupující jakoby progresivní generace a byli místní, takže o té skále věděli, tak vlastně v 92. to by borhákovali nebo vůbec jako vodistili, ale zvolili takový vlastně nějaký ty první borháky, což na tu dobu byl taky jakoby takže to byl jakoby pokrok, že vlastně byl to pískovec, mohli tradiční cestou ještě asi v té době jakoby kruhů, ale zvolili i díky tomuhle, protože ono to opravdu nejvíc, mě to připomíná, že jsem někde v nějakém takovém sektoru frankenjurském nebo nějaká menší oblast jakoby v Rakousku, takže to tady vlastně někde na jaře 92. udělali 100%, jsem se ptal Filtra Hornopaseckou a Nancy. A tady byly taky ty Freddie Mercury a tyhle ty lehčí a ta, ta opička, to tady všechno je od začátku, od samého. No. Takže v podstatě jako místní kluci z místního oddílu, tady prostě lokální lesy to udělali. Byl tenkrát poměrně jako takovej boom, jako by bylo to nový. My jsme z toho byli samozřejmě vyplesklí. Což trvalo doby, než se to vylezlo a zase zájem samozřejmě opadnul, protože těch cest není tolik. No a u mě speciálně teďka nastal nějaký takový přirozený comeback tím, že v létě jsem jakoby v Čechách a pracuju, tak na takový to odpoledne prostě pozdní, tak jako jsme tady dnes, přijedeš v 5, v 6 prostě a 3 hodinky si zalezeš prostě v lese v relativním stínu a takovej relax, že jsi prostě v přírodě. Takže de facto opravdu téměř po 30 letech jako návrat na místo činu, no. Takže tady náhle do historie z Matoušovky, zhruba o 30 let zpátky do roku 93, kdy mi teda bylo 20 let teoreticky, námořnický prouhatý tričko, lezečky nějaký triop koukám a tohle je cesta vlastně tady vlevo za hranou, vzpomínka na Arko, kterou jsme tenkrát si dávali taky jako prostě rozlezovku na World Up a vlastně v této době, kdy jsou focené tyhle ty fotky, tak jsem potom vylez během týdne nebo v té době prostě jsem vylez tu Nancy poprvé, což byl jeden z prvních přelezů taky v kuse v té době.
takhle se mi to líbí, tyhle, jo. To už bylo na čase teda. Ještě si teda lezu jenom tady takovej vrcholovej, abych jako byl nahoře. Vy se kluci jak dlouho znáte? Dost, tvoje. Asi od jeho 15. Takže může... asi tak 30 let. Takže on mě zná 30, já nevím. Asi 30 let. A seznámili jste se jako přes lezení nebo? No někde na Panťáku, jo, podle mě. Jo. Na stěně v Harcově nebo na Panťáku, někde no. Někde na původní venku, venkovní no. Stěně no. U Honzy Kareše, tyjo, v roce 90 třeba 2. Kolika lezete oba? Já o 14. Jednu sezonu jsem vynechal a v dubnu mi bude 50, no, takže nevím, kolik to je, no, dost, no. A jak se člověk jakoby tady v tu dobu jako klezení dostal, protože to nebyl žádný mainstream, že jo? By... Můj strejda trošku les. A pak nějaký takový prostě... V 15 prostě s kámošem jsme něco lano, někam jsme vylezli a už nás to chytlo, tak... To je lokomotiva Liberec, nějaký oddíl, nějaký tyhle ty základy a pak už to frčelo, no. V rámci možností, že nebyly vlastně, nebyla žádná umělá stěna, že jo, ani venkovní, ani vnitřní v té době byly nějaký pseudo boulder, hlavně prostě nějaký hrazdy, furt hrozně se schybovalo, hrozně se vysovalo. Lezlo se celou zimu na Panťáku, opravdu jako v zimě, prostě i v mínusech, prostě péřovka, termoska. Samozřejmě ty sluneční dny ve ten únor byly fajn, když prostě bylo 5, někdy 10 nad nulou před jarem, ale má celou zimu hudy, čady, sprca, všichni lidi špek, prostě tam se sešlo 30 lidí třeba každý víkend, prostě lano vedle lana, guláč, přemrzačka prostě. Vyházet si lopatou 3x3 metry ve sněhu a bylo. 4-kilová vesta nebo nějaký kamení do batohu a už tam trénoval, ty vole, minus 5 v těch prdách. Nejlepší tření. Já jsem vlastně, to bylo vlastně na základce jsem začal jít vlastně v osmičce a od té doby pak vlastně celou střední školu a v podstatě, nevím, za 8 korun prostě vlakem do Turnova a za 4 koruny z Turnova na skalu prostě po škole v jednu a zpátky domů v 6, takže třeba dvakrát v týdnu a potom víkend a jak to šlo a přesně, že jo, nebyly mobily, ve čtvrtek se na schůzi řeklo, no, jede se tam a tam, autobusem nebo vlakem tím a tím, sraz v 6 a prostě přišlo se a jelo se. Jako, jasně, domlouvání se klidně měsíc dopředu se domlouvalo, že jo? Takže se starýma psema, my jsme tam byli, že jo, samozřejmě takový třeba 2-3 kousky, takovýhle nějaký 14 letý ušáci a pak další nejbližší byly třeba 18-19 o 5 let, což to na tom jako, a pak samozřejmě úplně starý psi, jako v tu dobu pro 35-40 a takže to prostě... A bylo to se vším všude, tak v přírodě prostě odpadky, pivo, támhle to, bivák, sedmička, klasika, uzlování, štění, což dneska si myslím, že je velká chyba, že se to hrozně jako ztrácí tím, jak to lezení jakoby zmasovilo a stěny všeho druhu boudrovky a i stěny zvaném chrlej prostě v podstatě tisíce lidí a každý po třech jako návštěvách stěny. Tak co ty, já navázáno? Je lezet, tak zaprvé je to nebezpečný. Chybí ta metodika, chybí takový to prostě. A hlavně ty lidi se neumějí moc ani chovat už dobře i k té přírodě a sami sobě prostě už je to. A je to teda na těch lidech hrozně poznat si. Myslím, že když přijdeš do skal, tak poznáš takový ty ortodoxní jakoby lesce a lidi, kteří třeba tím prošli a mají to rádi, což může být klidně i v té mladé generaci. Já neříkám nutně, že to neexistuje, ale jako ta masovost je spíš taková, že ty lidi jsou schopní i dělat jako brajgl v těch skalách, nechat tam bordel, v podstatě neumějí prostě moc jako jistit a prostě je to takový jako dost nebezpečný pro ně i pro okolí. No. Tlakám, jo? Takže tyhle, najednou to uteče, zjistíš, že lezeš 35 let a určitě to baví, tak to je dobrý. Ne? No to mě právě, já jsem se dneska projížděl tvůj deníček a mi to přišlo úplně fascinující. Já jsem tam nehledal přímo jako rok po roku, jestli tam máš nějakou pauzu. Ne, ne, jsem opravdu asi jenom někde v těch 20 jsem měl, že jsem rok hrál nějaký basket, posilka, že jsem měl takový nějaký, jakoby, ani nevím proč, nebo jestli tam byla nějaká ženská venkrát, ale v podstatě jednu sezonu jsem jakoby vynechal, ale jinak to bylo potom už jako kontinuálně furt jako prostě a v podstatě bez přestávek, ani jsem si nikdy nedával nějaký, že bych prostě přes zimu 2-3 měsíce nebo měsíc, furt jsem les, prostě. Martin, to je držák.
No, já jsem koukal, že první zápis máš z roku 1990, asi, je to nějaká desítka a od té doby tam jsou samý zápisy, prostě desítky, 10B, že jo, jedenáctky, osmáčka, 8Bčka. Máš třeba jako spočítaný, kolik máš jakoby cest v obtížnosti? Ale na písku nevím, jako desítek vůbec nevím, jedenáctek taky nevím, jedenáctek dost, prostě to právě tím, že jsem byl z Liberce, tak v podstatě všechny ty pískovcové města byly relativně v dosahu, takže prostě Labák byl 90 km, Panťák je 25, Drápky, Příhrazy jsou 30, Prachov je 50, Ádry je nejhorší, že jo, sice 100 kiláků, ale jedeš to 2 hodiny, takže vlastně všude to bylo v dosahu, takže já těch prvních 8 let svého lezení jsme v podstatě čistě leze na písku, takže si vím, že v týdnu a víkend co víkend a furt, takže prostě se to oblezlo, no, tak já jsem byl prostě lehkej, začínal jsem taky na Panťáku, plus ty tisíce schybů v dírkách, na hrazdě, v lištách, ve všem, takže v podstatě já jsem měl progres, že jsem les. Ten úplně první sezónu, první cesta byla trojka, v ten samý den pětka, za týden sedmička a za 3 měsíce 8B nějaký jakoby pískovcový, jo, takže prostě a druhý rok vlastně už jsem z desítky, jakoby, jo, takže, ale bylo to takový, že jsem nebyl vylezený, že jsem uměl vylézt jako silový cesty typu Panťák, pevnej matroš, dal jsem tam fakera nebo prostě síla v prstech a takový, jakoby dneska bych řekl, stupidní kempusový lezení, jo, prostě takový, že, ale pak jsem přišel na H9A nebo nějakou technickou hranu někde v Ádru a schořel jsem jak papír, jo, že jsem to prostě, takže zase pak člověk se jakoby vylez, no, takže jsem měl 10 C, měl jsem nějakou 11 a šupky, hubky prostě pak nějakým, že já už jsem byl teda poprvé hnedka v 90. nebo v 91. ještě na víze jakoby v Biu, no a tam, že jo, tady lokální pískovcové hvězdy a ještě s Márou Havlíkem objel nám bylo 18, nám prostě tam 7B bylo najednou těžká cesta, 7B plus, jo, prostě, že byl to převis, bylo to úplně nítření, jiný nohy, dírky, bolelo to, tlačilo to, nestoup si se jako na tom písku, hlavně to byl zásadní rozdíl, že to tření vlastně nebylo, takže prostě najednou zase hřebínky dolů a od nuly zase, jakoby, jo, takže Mára pak na konci třeba už toho prvního výjezdu byla znetka taky 8, což bylo, to byly tenkrát reprezentanti prostě typu Chadis a Indra, takže to prostě bylo super, ale vlastně na tom vápně jsme začínali jako od piky. Nech to tam, já si to dám taky. Dobrý, jo, takže byly cesty, že když jsi našel tu svoji technickou, která jako imitovala ten písek, tak i na tom vápě si byl schopný on-site no 7B, B plus C, ale pak jsi našel cesty, že jsi nevylez prostě 7B, prostě no. Že chyběla taková ta hrubá síla, ten rozdíl v těch stylech toho lezení v tom pojetí byl úplně, takže pak naše objevování západu Frankenjura a prostě Rakousko, Itálie, Francie, všechny oblasti, které si vzpomeneš, které dneska se už paradoxně ne, že neleze, ale už jsou v podstatě úplně mimo nějaký zájem toho lezeckého světa, tak to jsme všechno objezdili prostě. No. Byly doby, nebo v té době prostě opravdu kam se spodíval, jak si říkal, že jsi na to koukal na tom lesci, tak ať to byl prostě, ať to byly ty Teplice, ať to byl ten Křižák, ať to bylo tady prostě tak kolem toho Liberce. Ten Liberec tomu byl fakt ideální, že do 100 kiláků už měl kompletní vlastně český písek vlastně na dosah do hodiny autem, jakoby, jo. Takže opravdu jsem toho vylez dost, ale vůbec netvrdím, ale to jsou dneska mnohem větší jako sběrači v té novodobé generaci Magnusek, prostě Benny, že jo, kluci, který vylezli mnohem jakoby těžší věci, Taxas, který prostě do toho úrazu prostě vylez 60 nových desítek každý rok třeba prostě, nebo 40 prostě, jo, anebo opakoval, teda on to počítal i cesty, který znal, tak v podstatě, ale prostě hrozný jakoby kvanta, jo, takže já dneska už jsem v takovém jakoby zase útlumu, že v podstatě tady tak jako přežívám přes léto a jezdím na zimu spíš někam do Španělska, tam se snažím vylíst nějaký 8+ a tady prostě už jsem slabý, starý, bojím se, tak už to prostě je takový, že si vylezu 30 za rok třeba někdy, jo, že to není jako už nějaký, ale prostě těch 30 let jsem v rámci možností tomu dával jakoby hodně, dělal jsem vlastně obchoďáka, takže jsem měl takovou nějakou svobodu, auto, telefon, počítač a najezdil jsem v dobách největší chlávy 120 tisíc ročně, takže já jsem vlastně bydlel v autě, protože já jsem v práci jezdil v autě a skončila práce a my jsme jezdili, to jsem byl pověstnej, já jsem jezdil vlastně na prodloužený víkend ve čtvrtek večer do Ospu, prostě do Arka, 800-900 kiláků a tam jsme 2 dny polezli, jeli jsme domů a takhle jsme to udělali dvakrát, třikrát za měsíc třeba, že? Proto tam jsou ty výstupy jakoby celoevropsky, ať to bylo Arko, ať to byl ten slovenský Os, ať to bylo cokoliv, tak to prostě
bylo takový jako kontinuita a byla zase cesta a už tam byl další projekt a prostě bavilo tě to a chtělo dál a dál a dál, no. Bál ses někdy? Člověče, já jsem se paradoxně nejvíc bál, třeba co si pamatuju jakoby do dneška. Já jsem se ale z první cestu, jak jsem ti říkal, na těch oborových jakdech třeba trojku a to jsme ještě lezli, takže vlastně jsme byli jištěný jakoby ze zhora, ale za sebou jsme byli navázaný na druhém lazně a jako museli jsme zakládat ty smyčky, jestli to děláme dobře, trojka, pětka. A já nejvíc strachu jsem měl ten první rok nebo dva, když klasicky ve skalách, kde se teda dolejzalo na vrcholi, když to nebyl panťák, kde přilezeš k poslednímu kruhu, nebo potom že jo, venku na vápně taky se dolejzá, kde tě zuma, leze se na vrchol, ale zkrátka, když byly vršky a pak třeba překulování do těch slaňáků, jo, takový ty přes tu hranu, že někde to je prostě metr a půl pod tebou a teď ta ocetka a teď takový ten prostor, tak to mi paradoxně, potom jsem samozřejmě jako každý správný lezec v nějaký části života, ať už brigádní formou, nebo i formou jako v podstatě běžného nějakého zaměstnání, nebo dělal vejškovky. A to samý, některé takové ty situace, když jsou prostě poprvé, ať to byl panelák nebo komín, tak takový ty divno přilezy a teď nějaký takový ty ostrý hrany a teď ty stítka a grigry a stopery a zabere to a přeřízne se to lano. A tak to jsem měl i v těch skalách, ale jako strach jako spadání jako takovýho jsem v podstatě uměl rozlišit jenom jako, že když nejde o život, tak mi to je v podstatě jedno, tak se mnou zatřepeš o půl noci a řekneš mi, ať skočím 20 metrů, tak skočím. Mně nedělá problém jako ten pál, když vím, že je bezpečný a do vzduchu a paradoxně hrozně špatně snáším jako ve vejškách, jako centrifuga, točivý pohyby, to se pozvracím jako i hned, ale jako prostě skok a to lezení a jako volný pád do hloubky, do nějakého vzduchu, jako to mi nevadí prostě, no. No, jedna z prvních věcí, kterou jsem o tobě jako věděl, je třeba, já jsem byl na panťáku a že tady to máš solo. A pantarej, no. obligátní téma. No, hele, tak to byla taky taková nějaká epizoda, to byl nějaký rok 95, čili to mě bylo nějakých 22 roků. Bylo to takový, řekněme, směs toho, že jsem to chtěl, že jako se to někde ve světě dělá, že nějaký první videa nebo nějaký filmy, takže to jako taky zkusím, ale že nechci líst. Já totiž v té době, jak jsem ti říkal, že jsem na panťák jezdil po škole prostě týdnu o víkendu, já v době, než jsem les pantarej, a to se nikdy ani moc, jako ani já jsem to nepublikoval, nebo lidi, kteří mě znali, tak to věděli, já jsem v podstatě, nebo mám přilezený celý panťák, jakoby solo, protože to byl postupný proces, prostě druhá liga, tělocvična, trenažery, protože často se stalo, že třeba tím odpoledním vlakem, ve který jsem přijel sám, takže prostě, nebo jsem na někoho čekal, takže buď nekonečný travers na panťáku tam a zpátky po předskalí, a pak jsem měl třeba nějakou další smyčku, dvoumetrovou odsetku, takže jsem prostě zkusil a tělocvičná, cvakneš si první kruh, uděláš nějaký kruh, prostě pár kroků, dokud si došáneš ke kruhu, vycvakneš a tímhle stylem jsem prostě, někdy jsem z začátku jako si tahal lano a slaňoval jsem, že jsem aspoň dolů jezdil, pak už jsem to byl schopný třeba tu druhou ligu, prostě, že jsem vylejzal i slejzal a takový jako postupný kroky. Asi tam bylo takový to jednak jako trošku jako ukázat, nebo takový vůbec jsem neřešil, že jo, v té době 22 let, tyhle rodiče, smrt, strach nějaký, ale byl to proces, který trval taky třeba od chvíle, kdy jsem to poprvé v té hlavě upek k tomu vylezení třeba jakoby rok a byly takový přípravné fáze, že jsem třeba cvakal první kruh, pak druhý ne až třetí, nebo jsem necvakal první, ale až druhý a takhle a prostě panťák jako takový tím, jak jsem tam byl takhle hrozně často, tak jsem v podstatě bezvadně znal. Dneska vlastně i všechny ty cesty pořád se zavřenýma, s otevřenýma očima, kdykoliv ti vyjmenuju každý krok od startovního, která dírka, která ruka, která noha, kde je stup. Takže to jsem znal a ten panťák měl tu výhodu na to, že to byl písek a to pantarej, speciálně ty dírky, že vlastně jsem měl pocit, což samozřejmě mohl být taky mylný pocit, ale že jakoby eliminuju možnost toho vylomení toho chytu, že je to opravdu o mém fyzickém výkonu, jestli udržím ty chyty a udělám ty kroky a tím pádem to vylezu, anebo je neudělám a zabiju se, ale jakože tam není ten strach, kdyby to byl skalák nebo něco jako měkký písek, tady opravdu to je jakoby beton, jo? Takže jsem to takhle jakoby měl hozený. A přišel nějaký den D, já už ani nevím, jestli to bylo na jaře nebo na podzim, nebo co to bylo za roční období. Fotila mě vlastně Míša Loudová, taky tady holka z Liberce, byl u toho jakoby rajčák vlastně jako nějaká asistence, nic dole, žádný sítě, madrace, prostě klasicky jsem nastoupil v lezačkách s pytlikem, nahoře na tím Úborovice jsem měl hozený sedák, tam na mě právě čekal rajčák a vlastně jsem to vylez,
Tam jsem se u Borovice oblík do sedáku a ta sjel jsem dolů. No asi po týdnu, když se nic nedělo, volal jsem Míše, kde jsou fotky, nebo jestli se, kde jsem byl zvědavý, můžu se přijít podívat, tak mi Míša řekla, že zapomněla krytku na foťáku na objektivu. Aha, takže jsme si celou akci asi za 14 dní zopakovali a z toho už teda asi nějaký 2-3 takové jako datelné fotky, které mám doma byly. Bylo to pak v nějaký montáně, ale byla to blbá fotka právě z toho prvního focení, protože jich bylo hodně a super a ona byla v laně a tak, jak to mělo být. A tohle bylo takový jako vyřízlý, že ani nebylo vidět, bylo to někde, myslím, mezi prvním a druhým kruhem ty fotky. Bylo to nebo mezi druhým a třetím. Nebo mezi druhým a třetím. Měl jsem jim, že jsem měl růžový nějaký čístrčáky a bílý tričko, Think Pink prostě. A ty fotky byly takový, že nebyl tam ten prostor, ta hloubka, byla to taková placka, tak takový nic moc, jakoby, ale o to nešlo. Jo. Ale měl jsem pak jsem čet, zase třeba až za dalších 10 let, jsem čet od, buď to od Gílicha, nebo od jeho kámoše, co ho fotí, od Heinze Zacka, když les třeba sola v těch Yosemitech, tak jsem se úplně jakoby stotožnil s těma pocitama, jak ten proces třeba i toho nácviku, jak ses jakoby naučil ty kroky a pak hlavně při samotném tom výkonu, a to je jakýkoliv solo, jo, to je prostě sedmička, já chodím na jaře třeba si oblezu pár věcí jakoby na drátkách, pětky, šestky, sedmičky, kde taky bys mohl jako uklouznout, zabít se, je to jedno, jo, ale je vlastně jedno, jestli to je pětka, trojka nebo desítka a v tom Pantarej, při tom výkonu samotným potom byl tak jako 1000% soustředěný, že vůbec jako verze, že můžeš spadnout, jako měl jsem tam tak velkou rezervu, tu cestu jsem znal, jsem ji 1000krát, znal jsem každý krok a vlastně vůbec jsem si nepřipustil už na začátku toho procesu, že to jdu dělat s nějakým rizikem, byť 5%, že můžu spadnout. Ne, ty jsi musel vědět, že ten krok, i kdyby ti možná se ulomil jeden chyt nebo ti smekla noha, že prostě, že to prostě vylezeš, tam vůbec nebylo jako možnost, že tak nějak do toho jdu a ono to nějak dopadne. Ne, to bylo od začátku přesvědčení, teď už na to mám, jenom to prostě nelíz v létě v 30 stupních nebo něco, nebo po dešti mokrý a prostě vylíz to, udělat to pro sebe. Druhá, jako někde, to bylo prvotní, jako prostě svůj pocit, svůj zážitek, který do dneška mám a budu ho mít jako na dosmrti a je nenapodobitelný asi. Udělat to trošku jako pro ty lidi, ukázat jim teda, že jsem tak jako dobrý, což z dnešního pohledu je samozřejmě píčovna, blbost. A jak říkám, pak až jsem zase po 20 letech říkal, ty ta máma, to, ona se to samozřejmě rozdělala nějakým odstupem, ale dnes mám děti, takže vím, že prostě úplně jako bláznoství nebo ne, tak úplně dobrý nápad. Nicméně stalo se, vylezlo se to, nevím, nezjišťuju si to, ani si nestavím žádný pomník, nevím, jestli je to do dneška historicky jako nějaký nejtěžší solo, jakoby na pískách vylezený nebo nevylezený, vím, že to Majda teďka hodně jako soluje, asi třeba lehne taky nějaký těžší věci, ale jako bylo to furt takový, když se to pak někde někdo přečte nebo tam vidí, jakoby zapsaný, tak jako občas ty lidi se mě ptají, proč, jak, takže takhle jsem to měl, nějak to prostě do mě zrálo, že to prostě znám a že bych si to chtěl vylíst a fakt jakoby, pak ty zážitky při tom lezení samotným, tak je to úžasný, že opravdu každý ten chyt jakoby držíš a je to úplně strojový a je to takový nepopsatelný, je to prostě hrozná jakoby kontrola, tam nemůže být nic, ale proto jsem zase třeba až teďka zase ty 3-4 roky zpátky, v tomhle kontextu jsem třeba vůbec nepochopil toho Honolda a to jeho solo v té Americe na toho El Capa, kdy prostě to je zase úplně jiný level a to vůbec nechci srovnávat. A tam naopak to vůbec nechápu, že on se pustil do cesty a do boudu, který třeba když ho cvičil, tak ho prostě z 10 pokusů 7krát neudělal a prostě nejistý boulder, já nevím samostatně, jak je to hodnocený 7D plus 7C boulder, 400 metrů nad zemí za boule prostě, jo, kdy prostě je to furt hrozná nejistota, tak to ne, tak tohle bylo vyloženě jakoby opravdu kontrolovaný výkon s tím, že prostě jako se nemůže nic stát vlastně, když to řeknu. Jakoby, no. Takže, ty jsi to vylez přes dírku, že jo? Já jsem to les variantou přes lištu. Přes lištu to les. Variantou přes lištu v obou případech, což na tím třetím, což jako tenkrát bylo takový, jako že 10B, jedna z těch jakoby těžších variant, byly prostě jedna desetáčková, asi tři 10Bčkový za lištu, za dírku, nebo se tam dala udělat taková šuka, takový dlouhý nátah. A dneska si myslím, že to furt jakoby je takový někde, že to osciluje mezi nějakým 9 mínus, no asi víc ne, ale je to prostě písek, takže prostě takový 7B plusko, jako prostě pěkná cesta. A dneska třeba po zimě někdy, když tam jdu asi poprvé na panťáku, tak se docela musím snažit i s lanem, abych to vylez. Tak si říkám, jako asi už to solo nepolezu, no, takže. Ale jo, je to pěkný, jako to mi zůstane, to mi nikdo nevezme, no, takhle to mám, že to bylo prostě pěkný a chtěl jsem to udělat a udělal jsem to, tak to prostě je, no.
prostě. Dělali se různý věci, no. Kdo leze? Vlastně. Pojďte líst, pane kameramane. Kameramane. Ta tahavá, ta dívka. No, do další. Pojď, pravou rukou. Hezky. Drž. Pojď. Prav to. Pěkně. Drž. Pojď, cvakej. Pěkný. Jo, ty vole, tam je tma jak prdeli. Pojď. Chceš u nejtu, poles, furt poles, pěkně nohy hezky, ještě hezky, a naskoč to, pojď. Držíš, pěkně, pojď. Pojď. Zoubek vysoká a pláca. Noha. Tak, a zvedneš a ještě kluky fakt dál to madlo, jo. Vlevo obílený je, tak, a teď si už jsi jako relativně dobře. No, a šáneš do madel, pojď. Vpravo do trávy. Jo, to je to vrcholový madlo a teďka šáneš pravou, pojď. Ještě noze pravý. Tak. No, paráda.